Tady je to silný, jo, to kmene. No. Ale jo, tady by to nemuselo být špatný, tam je od kopce. Tam to mohli vidět. No, tam. Tady by stál na kopci, jak se mu uvidí až sem, i za kohadem. Tady je pěkný místo. Že si se tady... Oni mohli přijet tam, oni mohli stát tady. No, ta cesta je blízko, ne? Tam. No, to by mohlo být, hele. A zase poprvé... Dívej, tady. No, no. Tady. A jak je ten padlej, ten strom? No, tady je silný signál zrovna dost tady na velké ploše, tak. Ale to poznáš, že to není hřebík, hřebík ti jenom píkne, to je dlouhý signály. Hlavně hřebík, ale ta holčička vůbec nelezí. No. Přesně. Kaťu. Co tady ho tady má? Jo. No tam ti to zvonilo jak. Tak by tady ty Němci měli blízko, no, se to sem jako dotáhnout, jo, tam zase tady vzadu a dotáhnout to sem pěšky. No. To by to bere co, jenom železo nebo všechno? Nic? No, tady nic? Slavek je tam na kouse. Tamhle. Přímo tamhle. No tam už. Ale jako oni mají teďka ty stromky udělaný oplocenkou ocelovou. Takže si kus toho drátu odstřelí hodin na zem, tak. Oba zvoní. Tam ale neukazovalo to, jako ukazovalo to jenom železo. No. Takže nic, nechytá se? Vůbec. Nic dramatického. Tam to... Tady dole taky nic, to neukázalo nějak jako extra. Ale poslouchej, tady by, odkud by je tady viděla? To štenka. Tamhle. Tam by bylo vidět. A tam je lom, tam je ta chata, takže s tam ona přišla. Jestli šla ještě až dál, to nevíme, anebo ještě mohla zůstat na tom prvním kopci, to je právě to, co nevíme. Toto je ten bukový kopec. A tady by bylo vidět, odsaď, jako z kopce sem. Ale to by je měla po pravý straně. Ne, tak ona mohla jít tak a i po levé, když to vezmeš. Takhle nějak, ne, je lom, bych řekl, tak, řešit má prostě. No, tam, kde jsme přišli, no. Tam spíš, no. Tam, kde jsme přišli, že jo. Tam, tamhle je lomenský, no. No. Tam, kde jsme přišli, no. Ne. Tady jsme tamhle kopec takhle proti celý. Páku, pojď to projít tady. To má nějaký divný signál. No, no, vzadu. Tam to třeba, ale jak... Go! Pokud ten úsek je kratší než 5 metrů, nebo do 5 metrů, to může být položená oplocenka. Čili když najdu já nevím 5 metrový úsek, se na tě vůbec nedivím, protože ty oplocenky těch je tady hodně. Pokud to bude delší než 5 metrů v linii, tak by to mohlo být ono. Jak ti ukáž, jak mi to, ukáž mi tu trasu. Jo, tu lichu. Až to vypichli, Pe. Jo, tam to jde. Thank you.
vypadá, musím tam nějaký... Tohle? Vidím to od tebe. Tady mě dítě má pro mama. A k tomu, na ten plátek, k tomu buchu, když to spadne. O, tady to hrálo, to bylo první. Asi, nic není. Tam to hrál právě. To je signál. A to je dlouhý právě, já to může být zase opocený. Jako to je... jak říká. A to nejdaleko, na skala, že výšla, to vešlo na kopec, to je ten na tom první kopci. Pokud to nepopletla, tak vlastně ona vyšla. Vyšla na první kopec a viděla kolem starého buku. A teď otázkou, jestli by, že napíšela ty vojáky, co se schovala, nebo běžela se na ten druhý kopec. A na tom druhém kopci, jestli jako je sledovala, nebo si tam dřepla a vlastně uviděla je. Takže... To je otázka, no. No, a měla ten buk, ale schovat se no. Já vím, ale ona byla na prvním kopci, když je uslyšela někde v dáli. Takže přiběhla sem na ten druhý kopec, anebo zůstala na tom prvním. Šla tam tudy. Takže skutečně je měla vlevo. Takže jestli dorazila tudle po té cestě, co jsme šli, na těch starých mapách, tak dorazila tady, protože v podstatě stejnou cestu od auta, jako jsme šli. Ale slyšela vlevo něco, tamhle tím směrem je taková ta hlavní cesta z Hůtě, Křížek a tam prostě před silnice, no. Tu jsme míjeli. Takže jinudy se sem dostat. Ne, ona vyšla z Hájovy a šla přes potičku. Tudy by ty auta viděla na tom. Potřebuje motičku, Slávek, učit. Motičku potřebuje. Jo, takhle. Je vyslaná spojka. Slyšela tady z těch křižovatky, kudy jsme přišli, tady, tak je slyšela jakoby zleva, někde tamhle odtud, tak to obešla na kopec a šla se podívat. A ona vyšla z chaty a šla na kopec. A to je ten první s tím lomem. Ne, šla ke křížku a na kopec vylezla. Se podívat a schovat se, až když slyšela ten... Šla podél. Dobře, ští, ona vyšla... Před asi 8krát, če? Jo. No, tak ona vyšla z Hájovny a šla mimo cestu, rozhodla se jít přes kopec kolem starého buku. No, protože a tam teprve uslyšela ty Němce. To teď je otázku, jestli zůstala na tom prvním kopci, tak, no. Anebo přešla sem na ten druhý kopec, jakože byla zvědavá podívat. Ale prvně slyšela nějakou motorku kolem Hájenky, proto šla mimo cestu, ne? Protože tam něco, prvně slyšela u té Hájenky tu motorku, ne? Pak se vracela. No, to se vrátila za tím vědomí. A pak až se prošla na ten kopec tak, kolem buku. Už ten dalekohled. Tak, pak už na dalekohled, ano. Přesně tak. Furt nedává smysl tam ten druhý kopeček u toho lomu, protože... Když mám tady Hájovnu, tady je křížek, tak proč by šla sem na tom? Ten kopec je prostě o 90 ne, ale úplně jiným směrem. Ona po druhé se šla dívat, co se děje. Tak, ale už na poprvé, že když si něco slyšela, tak když křížek je tady Hájovna, tak proč by prostě místo toho šla sem na tom? Tak ale psala, že šla přes kopec, tak jako to asi ignorovat nemůžeme. Vlastně. Ale jo, tenhle kopec ještě relativně při cestě je. No. Ale tam ten vzádu už vůbec. To je moc doleva, jakoby, to by si zakázala. To na druhou stranu. Já nevím, 300-400 no, no. Úplně mimo cestu, na tom o 90 stupňů prostě někam jinam, než ona chce, než má namířeno. No, právě, no, to je takový divný. Já jsem mladá, ale taky každý člověk je líbnej a aby si zacházel třeba o kilák víc. Já ti rozumím, ale zase tam, když o tom starém buku,
trochu ten tam je, akorát, že mohl to být klidně nějaký jiný, že ten... No musí to být tenhle ten konkrétní, že těch je tady docela dost těch starých stromů. To je pravda, že to nemusí být on. To je jako, má to už informace, že starých velkých buků je tu spousta. Ono musí být už jako tady, prostě jako, už mohl být padlej, že jo. Jak tam je ten pařez. Tam vytáhnou vrtačku.